Takže čau Sandra. Čau, jsem Nelly. A vás zdáme u dalšího videa. Po delší době, Nelly nevíš, jak dlouho už to je, tu máme další video z Rozpostrava. Přesně tak. Kdybyste to někdo chtěl vědět, tak je to konkrétně po jednom měsíci. Víš co, povědej něco, já se zajdu pro něco jo, malého. Jo, běž si pro jídlo. Dobrou chuť. Nelča by za chvilku měla dorazit. Nevím, co tam ještě hledá. Každopádně, když vyjedeme trochu později, tak se nic nestane. Nepobírám, nechápu, nevěřím svým vlastním očím, uším a já nevím čím. Jsem zde, co nepobíráš, nechápeš. No, že jsi přišla, pojdeme, borec přijel. Jej, jo. Chceš jít první? Bo? Ne. Ne? Ne, fakt ne? Hele, já se omlouvám, to trochu zeslabím, pokud byste to neslyšeli, tak prostě to přežijete bez těch krásných zvuků trochu. Ale mě to svatřeně zve do uší, takže bohužel, jedem. A hlášení? Přívoz Hlučínská. Příští zastávka Důl Odra. Mně se strašně líbí ty dveře. Přívoz Hlučínská. Příští zastávka. Se vystříhne. Prostě ty dveře, to je něco, že... Jo, prostě... Jo, ani ten zadní pohled tou trojkou si rád nemůžu, potom vidím tvoji hlavu. Tak se ti líbí ty dveře, no čo? Víš co? Jak pojedem? Jo, my jsme totálně v sobě. A Boris asi nechápe, a už bych chtěl jít, kámo, tak dělají. A ty, já nemůžu, čočky jsou čočky. Dobré, už můžem. Aha. Já, že co tu čekáš, vole? To já, kdybych jako nemusel, tak nečekám, že? Mohl by mít Boris červenou. Tak někdy se za tramvaj točí, tady na té křižovatce. A tady je kolik? 35, tak jedem. No. To má bude s červenou? Jo. Jak bys nám Neočo popsala tuto tramvaj? A je to velmi moderní tramvaj. Are you sure? Ano, ano. No. Což mě nefunguje to hlášení. Doplňkové. Počkej, co? 20. Mě taky ne. No. No, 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 no. Uklidni se. Počkej, mě? V té tramvaj. Oho. Začala mi pod tím mostem trochu skákat. Ježíš. No to nechceme. Ne! Ten zvuk toho brždění mě fakt mrdne už. Chytla jsi to? Ne. Jo, zvuk. No ten zvuk, aj čočky, kámo, stůj. Ty zvuky, kámo. Zdravo mentálně, ale. To je strašný. No ano. To je bolest pro ty uši. Jak se to vezme, no? No mě to vadí docela. Mám se jistý. Muglinovská. Příští zastávka Křižíkova. Hej, dveře, funguj. Dveře, funguj. Počkej, zavřela se. To bych asi se nerozjela, že? No to si ne. Jo, dobré, mám zavřené dveře. Se sekl zvuk té tramvaje. Taky mi tak bzučí, no. No jako přijde mi, že se sekl, jakože to asi úplně není to.
Už. Já si tak s tím rád hraju. S čím? S tím. S čím pak jsem dražku rád hraješ? S těma dveřma. Skloňuju to správně. Asi jo. Asi jo. Křižíkova a pouzi Moravské ostrovy plínáři. Sice by to asi mělo být pro mě s těmi dveřmi, ale nevím. Já nevím, no jak je to pomnožné, tak je to úplně špatné celé. Příští zastávka Moravská ostrova plínárny. Jak se dnes měla ve škole? Jo, dobrý. Jo? Ano, jak je to teplo, tak jako je to super. Mm-hmm. Nebo ono hlavně nějak jako teplo, blíží se konec roku, že jo, jinak jdeme doprava, držíme airco. Ok. Ono jak je to teplo, tak jako najde se pár hodných učitelů, co tě vezme třeba na zmrzku, že jo. Děkámo. Takže jako super, pohoda. Já to čemu se zvykej. No, takže tak. Kámo, ještě tu nejsou čočky. No, to tady bych to asi mentálně nezvládla. To tě chápu. A mně se neodhlásila zastávka. Jaj. Moravská ostrava plynárny. Konečná zastávka. Mě to píše. Co ti to píše? To píše, že next stop Křižíková. Taky. To rozbitý. Mhm. Je to broken. Vážně. Hodně, hodně. Takže na oča luskne a naraz... Už jsem luskla. No dobře, tak tak Nelča do mě vyjela. Takhle se dělají soupravy. Vážně. Kámo, koukej, jak je to třeba nejednoduchá, nikdo nebude chápat. No mé prototyp nový tady máme, hotový. Tohle půjde na miniaturu, kámo. Dva v jednom se budeme jmenovat. To je 6-2 v jednom A5. Ano. Hej, jo, kámo. Ach jo, jmenovat tam jsme architekti, jak hotoví. Takže Alexi, až budeš třeba další tramvaj, tohle je ta další nová. Ano, tady ještě. Speciálně naše tramvaj, takže prosíme nějakou jako, abys tam dal nějakou značku, že jako je to naše, víš co. A tady bude jako, že jde jako bez pantografu, nebo se mi tam jako seklo? Na tam ani borca nevidím. Taky tam ten pantograf nevidím. Jo, borec tam je. Pantograf left the chat. Akorát borec jde jako trochu rychleji, než si myslí. Jako, Dejte like, odběr, napiš něco hezky do komentářů. Napiš tam, co byste chtěli příště za video. Můžete jít na náš Instagram, či na náš Discord. Moc soundů tady. Ano. A napište nám, hele, já vám teďka ukážu, tady, když si otočete řidič. Tak tady, napište nám, co z Game Passu byste ocenili, že bychom zakoupili a projeli se s tím. Jo. Mm-hmm. Tady máte teďka ten seznam toho, co tu máme, takže stačí pouze napsat v komentářů. Mm-hmm. A to bude teda všechno od nás, my se s vámi rozloučíme. Mějte se fanfárově. Mějte se krásně, skládajte básně a... Čus. Bambus.